A mimochodem, když jsme u těch funerálních věcí, tak vy jste v rozhovoru pro magazín Reporter říkal, že máte svůj rakev? Mám, no, pochopitelně. My jsme tady ve vašem ateliéru, <coughs> tady není ta rakev. Tady není, není, není. No ne, tak my jsme, když jsme měli výstavu z BKS ve Špálově galerie 17, ne, 20, 20 let úspěchů pod komise pro Útlum Publicity, BKS, že my máme pod komisi pro Útlum Publicity, tak já jsem oslovil eh, firmu Moser Legno, která v Perzimově vyrábí rakve jako pro polovinu Evropy, vynikající z masivů. A oni nám po exkurzi potom věnovali pět rakví sponzorsky, takže jsme si každý tu svoji vyzdobili. A eventuálně já i občas i výstavu. teď nedávno byla v Litoměřicích na výstavě s máchovskými tématy. A kde ji máte normálně? No mám ji na venkově, no tam připravenou. Nebo ke hrobu se schrán a sune blíž. <laughs> <laughs> Neděsí to někdy někoho tohle? Vy jste to říkal, jako, že česká společnost na tohle to není úplně zvyklá. Víte, to, to je těžký, prostě tak, ať to někoho děsí, ale ne, co se dá dělat? Teď to je, člověk, hodný, by měl, ne, člověk, by měl, počítat s tím, že život je konečný, jo, a jako, že se rouhá, no tak ale tím to jako... Naopak, já myslím, že jako v, pokud v církevních kruzích by se na to taky jako mělo myslet a taky jako všechny ty rituály, které byly u pohřbu s tím spojený, tak měly svoji logiku. V současné době je populární pohřeb bez ničeho, jen tak ho někam zamést, aby ty příbuzní nemuseli vůbec tím nic společného, aby to nemuseli platit a tak dále. Ale na pohřbu by se jako sice mělo zatruchlit, ale pak by se měl ten člověk zapít a vzpomínat na ně v dobrém. To určitě. No. Teď trošku skáču tematicky, hmm. ale když se dívám ať už na vystoupení Trosketos nebo jakýchkoliv vašich dalších jako uměleckých nebo pěveckých nebo vlastně i výtvarných skupin, tak si říkám, jakou roli v tom všem hraje stud, jestli se někdy nestydíte. Teď nemyslím za to, co... No já jsem poměrně dost stydlivý v některých věcech, ale... A když se podívám třeba na vystoupení Trosketos, tak... Já se strašně stydím za Českou republiku. Ale to je to Jo, <laughs> to je něco úplně jiného. Dobře, to může být no. jako permanentní, jako no, to chápu, no. ale zajímalo by mě, do jaké míry tam vlastně hraje tohle, v momentě, kdy no, prostě předvádíte... No, nebo tréma. No, já nevím. No, jako třeba utrosketos je právě ideální to, že my jsme jako, znova se vracím k té generaci, tam prostě byla ta silná jako devíza nebýt se, nebát se být trapný. A to je to nejdůležitější. Protože my jsme vlastně tu trapnost měli jako, jako program takový. To znamená... A to či... vám či... do doteď. Teda. No, to se právě snažíme, jo? se toho jako nezbavit. A ne už jako, že, že člověk už je dospělej, seriózní a že takovéhle věci už se prostě nedělá, že se nehodí a tak dále. Naopak, jako že to zase souvisí s nějakým takovým, s nějakou svobodou prostě, která vlastně, když člověka něco napadne, tak by neměl mít ty zábrany, které teda spoustu lidí mají a měl by to udělat. Takže vy ty zábrany nemáte? Ale mám je samozřejmě, jako člověk je zahlcený spoustou jako společenských zábran, jo. Ale občas se snažím to překonat. Jo, když vidím prostě v metru naproti mě chlapa, který má jako neskutečný e, bílý boty, hnusný a sám je celý jako strašně hnusný, tak k němu pokleknu a tu botu mu políbím. Ne, ne, Jo, to jsem udělal. a on byl z toho samozřejmě úplně jako v šoku a vůbec nevím. On se dělal. on byl úplně vyřízený. Že? Jo, to se nedivím. No. To se nedivím. A řekl jste mu k tomu něco, ne, nebo jenom nic. prostě políbil boty? A zase já... jsem se vrátil a seděl. Bylo těžký se pak sedět tam naproti němu a dívat se na ně ještě ty zbylý stanice. Tím, on tím, vystup? tím spíš ta moje otázka, na ten stud je úplně na místě. Jako, to nechápu, jak tohle to dáte, protože ještě bych to no, dal je... těsně předtím, než bych odešel z toho metra. Ale ne, je, takhle... to, je, to, je těžký někdy člověk jako tu šanci promarní, proto protože prostě na to nemá. Jo. Ale, ale když právě to dokáže, tak je to jako krásný a cítí se opravdu jako svobodně.